za 7 let, který se mi znám, tehdy ještě PPU, tak si myslím, že se vyhouplo z takové té, až jako lehce patetické, party nadšenců, která pomáhala těm chudákům uprchlíkům, tak se změnilo jakoby v organizaci, to byla i předtím respektovaná organizace, a teď je to takový ten jako partner pro ty státní instituce. Tak. Já třeba, kdyby jsem měla pocit, že to je stále nějaká patetická nevládka, tak by jsem nebyla ve správný radě.